Tak dneska večer tady máme jakou pozorovací hvězdářskou romantiku. Začíná být úplně jasná obloha. Tamhle je měsíc. Nádherně vidět. To je paráda. Ale hvězdičky ještě nevyšly, je teprve 9:30 večer. 23. července 2012. Ten byl teda pěkně, ten měsíc. Může se kouká na měsíc, je tam nastavený. Vidíš, že to? Tady je spíš můj ten, jak se tomu říká, moje kamera. To je takový ten daleko, který je připojen takhle. Když to otočíte, sečko, no tak z tohohle se to vycelí. A z tohohle cílí, protože já jsem to zapala.